Co se týče interiéru, tak ten je samozřejmě hezký. Na to, že to je vlastně pracovní auto, SUVčko s nějakým nákladovým prostorem vzadu, s korbou, takže jako hezký. Je to takový i docela praktický, to tady vypadá, prostě nějaký přihrádky, všechno to má to odkládací prostě věci, napítí to má. Takže jako to je v pohodě, dokonce nabíječku bezdrátovou, tady nějakou přihrádku. Tady napití, na telefon je odkládací takovýhle, spíše mi to přijde tady jako na hranulky teda, tady je taková jako ikonka na hranulky, nevím, tak asi možná lidi, co s tím jezdí, mají rádi hranulky z McDonaldu. No ale co se mi teda úplně nezdá, nebo mě nevyhovuje zatím, nevím, jestli to je vozík, myslím si, že ne, je tahle řadící páka. Ten tvar není moc dobrý a je jakoby velký, to znamená, že když někdo má menší ruku, hlavně třeba ženský, ale i jako prostě normálně lidi, kteří mají menší ruce, tak už i mně se to blbě ovládá, prostě je to takový zvláštní a ptali se mě na to hned lidi, uživatelé Rangeru, co říkám na tu páku, tak jsem si na to zaměřil a je pravda, že jsem jim psal prostě, hele, tam ten tvar mi nesedí a ještě mi psali, a což taky asi možná s tím souhlasím, že ona jde hrozně lehce, je elektronická a vlastně hodně lehce se překlikává, takže vlastně s ní manipulujete strašně lehou lince, což to tady toho taky auta i do toho typu úplně sedí a musíte mít trošičku citu, abyste přeřazovali zpátečku neutrál Pčko, takže tohle k té řadící páce. No, budu to pořád opakovat, ale zaměřujeme se na věci, které se nám nezdají, které se nám nelíbí nebo nevyhovují a proto bych zmínil ten displej, ten tablet je teda krásně velký a vypadá dobře, začleněn vlastně v té palubní desce, co všechno je fajn, akorát tím, jak je velký a on prostě není nijak naklopený, nějak situovaný na řidiče, ani naklopený směrem k řidiči, ani k těm očím, tak a jak je velký, tak za jízdy, když prostě štelujete, což máte tady to štelování až úplně dole, máte štelování té klimatizace, přepínání nějakého rádia a tady tu hlavní vlastně část, kterou to ovládáte, tak máte i tady dole. A to samozřejmě odvádí toho řidiče dost od pozornosti té jízdy. Musíte prostě ty oči sklopit až dolů, což není úplně za prvý si myslím bezpečný a za druhý jako příjemný hledat někde ve spodní části tohohle z toho displeje tady prostě něco klikat a hledat. On je krásně velký, samozřejmě vejš už být asi nemůže, protože vlastně tady tolik místa toho není, ale mohl by být třeba naklopený nebo mohl by být nějakým způsobem zvednutý a nebo by maličko mohl být předělaný to, že by to třeba bylo v té vrchní části, že byste mohli vlastně ten pohled těch očí byste nedávali tak dolů. Někdy prostě hold se upřednostňuje nějaký ten design před tou bezpečností. Když samozřejmě stojíte na místě a ovládáte, tak je to bez problému. Ten displej je dost velký, takže tam problém není, je i docela kvalitní, je to rozlišení je pěkný, takže tohle na užitkáč úplně super.